No, já jsem se k tomu dostal už v dětství, tak jak všichni, protože jsem měl dědečka, babičku, jo, kteří prostě mě vychovávali v malé vesničce v Jerošově, tady u Uherského Hradiště, kde rodiče museli makat, že jo, prostě byla socialistická robotizace, takže jezdili noční, ranní, jo, prostě a tak dál v těch podnicích. A děda vždycky, aby se mě zbavil, tak se mě snažil nějak zaměstnat. Tak mě strčil plastelinu, což už byl tenkrát teda pěkný výdobytek. Já jsem se narodil v 56. roce, když mi bylo 6, tak bylo 62, tak už musela existovat nějaká hlína. No a já jsem si z toho mreloval a vždycky mi to tak nějak uklidnilo, že jsem asi u toho i usnul, jo, prostě bylo to v pohodě, jako, takže takové to dětství já mám úplně úžasné, vždycky, když si na to vzpomenu, tak to mé dětství na té vesnici bylo opravdu nádherná radost. Prostě užíval jsem si ho, mám na to nádherné vzpomínky a možná právě to, že jsem tam byl, že jsem prostě lítal po krajině a chytal motýlí a zabíjel brouky jo, a všechno možné, vymýšlel samostřílí a podobně, takže to všechno nějak ti utkví v paměti prostě a s tím, že vlastně tak člověk jaksi primárně začne žít. Jo. Takže si myslím, že už to začalo někdy v takovémhle v tom věku a i když mě nikdo nikdy nevedl přímo k tomu, že bych prostě měl, tak jak to vidíš v dnešní době, že prostě rodiče vedou děti do nějakých základních škol, kde se učí prostě malovat a kreslit a podobně, tak já si myslím, že u mě to bylo právě tak si přímo takovou volnou prostě cestou, neudýchanou, jo, prostě spokojenou. To dětství bylo nádherné a prostě ta práce, jako která teda měla potom přijít, že jsem se tomu musel věnovat, tak jsem na to vlastně nikdy nemyslel, že bych vlastně měl být malířem, jo? Že bych se s tím měl někdy jaksi profesně věnovat a nebo nedej bože učit někde na nějaké střední škole, tak vlastně tyhle ty myšlenky jako nikdy jako nebyly, že jo? Prostě. Ale doprovází tě to celý život s pocitem, jakýho si. Když si položí základní otázku, tak co jsem v životě asi uměl, co mě bavilo a co jsem dělal nejradši, tak asi bylo opravdu to kreslení a malování. A je dobře, že to vlastně dneska dělám, protože je to taková svým způsobem jakási životní výhra. Jo, prostě, že mít tu možnost, prostě mít to v ruce a kreslit a ne, ještě vlastně mě do toho prostě myšlenky a nápady, to je prostě něco, co se nedá vůbec zastavit. A já si myslím, že mě to nikdy nezastaví. Jo? Jako, že to malování jako prostě bylo tak, že když už pak jsem byl staršího věku, tak vlastně, když si vzpomenu na základní školu, tak od té, já nevím, první třídy až po těch 14, 15 let, tak jsem se nikdy na to malování nedíval jako na něco, co mě bude v životě živit nebo co budu. A prostě pořád to bylo volný. Spíš jsem obdivoval kolem sebe své spolužáky, kteří nádherně malovali a kreslili. Já jsem si připadal, že jsem neumětel, že to nikdy nebude ono. No a pak prostě naraz přišla ta doba, kdy otec řekl, a ty nepůjdeš na žádné gymnázium, ty prostě půjdeš se vyučit černému řemeslu. Tak jsem se šel vyučit nástrojařem, na jeho přání bych mu udělal radost. 3 roky mě to nebavilo. To už dneska můžu říct, protože rodiče už nejsou. No ale pak mi řekl, že když prostě tu školu, teda když se vyučím, takže pak si můžu dělat, co chci. No a pak jsem se rozhodl, že půjdu na promku, protože přišla ta chvíle, někdy v těch 17, 18 letech, kdy jsem si řekl, ty bláho, nástrojář z tebe nikdy nebude, jediný, co umíš, možná, je to kreslení, měl bys zkusit to kreslení a to malování. Tak se mi podařilo dostat na promku, no a tam už prostě už byli kantoři a už tě vlastně vedli k tomu, co vlastně dneska dělám. Jako jsem jim za to moc vděčný, protože můžu pomlouvat a to je asi tak všechno. Jo, ale nemůžu říct na ty své učitele, které jsem měl, ať už to byl Souček potom na akademii, anebo František Nikl, tak nemůžu říct ani půl slova, protože jsem to měl s úctou a měl jsem je rád prostě za to, co dělali. A že se mě třeba věnovali a podobně. No. Takže to malování prostě jde se mnou pořád. A zkoušel jsem, Richarde, zkoušel jsem dělat i něco jiného, ale nebylo to ono. Sice nevím, jestli to je opravdu úplně ono, bavíme se zatím o těch dětských letech, ale myslím, že jsem asi neměl na nic víc. Možná mě, když si vzpomenu časem, tak mě možná mohla bavit archeologie, jo. To ne kvůli Indiánu Jonesovi a podobným,
ale to kopání v zemi, jo, nevím, měl jsem tu příležitost, jsem měl kamaráda, který to dělal, jo, prostě hledal prostě tady ty poklady a tyhle věci. Pak možná bych mohl být ještě přírodovědcem, protože mě bavili ti motýly, protože mám svoji vlastní sbírku, ne motýlu, ale brouku, jo. Ale opravdu nevím už o něčem. Spisovatel by se mě nebyl, prostě texty psát moc neumím, jo. A učit, to se pořád učím, jako, takže asi tak. Víš, co mě zajímá? Zajímá mě, jak se vytvářel, jak se otloukal, jak se to vyvíjelo. Jo, vyvíjelo se to velmi, ne, řekl bych, snadným způsobem. Když bych začal, tak nemůžu opomenout jednu podstatnou věc, a to byla ta, že jsem se oženil. Jo, jak si prostě, když jsem skončil tu střední školu, tak se zadařilo, čekali jsme dítě a já měl skvělou ženu, protože asi, abych nezůstal nějakým zakomplexovaným promákem, protože poprvé, když jsem tu zkoušky dělal na tu akademii, tak mě nevzali. Po druhé mě prostě žena řekla, až později, říkala jsem si, ať to ještě teda zkusí, a ona asi doufala v to, že se třeba nedostanu, takže už prostě půjdu makat, to už jsem makal, to jsem dělal. Řeknu to takhle, v jednotném zemědělském družstvě. Brousil kosy a... No. Tak jsem to jel teda ještě jednou zkusit. No a oni mě vzali. A moje žena byla velkorysá, říkala, než zakomplexovanému promáka, to jsem říkal, tak si ještě udělá tu akademii. No. A to už jsme čekali druhé dítě, když jsme byli ve druhém ročníku. Takže žena se starala o všechno, že jo, prostě já jsem jezdil, snažil jsem se jezdit soboty, neděle domů. Ale přesto to bylo asi, když si říkal, utvářelo, tak možná právě v tuhle chvíli, tyhle takové kritické roky, tak to zřejmě začínalo ve mně nějak dřímat něco, že bych chtěl něco sdělit, že jo, prostě všichni se snažíme něco sdělit nějakým způsobem. A myslím, že vlastně v tu chvíli jsem si hodně uvědomoval to, že vlastně proč to dělám, že to není jenom proto, abych se měl nějak dobře, abych si ukojil nějaké své libido a svoji víru v to, že umění je věčné a že prostě kolem mě jsou nádherné věci a že abych taky mohl dělat ty nádherné věci, ale taky to, že budu muset živit rodinu. Jo, prostě. No, takže žena přečkala. Studium mě zkrátili o rok dřív, protože tenkrát to tak bylo, že mohl požádat o rok dřív ukončení akademie. No a pak mě hrozila chvilku vojna, tu jsme přežili. No a pak už jsem byl doma 6 roků, než jsem pak nastoupil na průmku, ale prvních 6 roků vlastně bylo takový, že člověk neustále cestoval, nechtěl přerušit ten kontakt s Prahou. Mám do dneška spoustu přátel v Praze, s kterýma jsem vystavoval, jo, prostě to bych mohl jmenovat opravdu obrovskou šňůru profesorů z akademie a z umpromky a já nevím, z kterých ještě dalších prdelí. Ale jen prostě ze všeho možného, prostě když si to člověk uvědomí časem, tak bylo to asi opravdu další takový ten stupeň, kdy člověk si říká, člověče, nemůžeš zůstat jenom doma, jo, prostě a malovat do šuplíku, jo, prostě nějak, že to někde někdo objeví a bude, musíš do té Prahy, takže jsme rajtovali, nebyl jsem sám, jo, s kolegou Tomášem Měšťánkem nebo s Denkem Tománkem, jsme se opravdu najezdili ročně, možná i 15krát výjezd do Prahy, jo, prostě tam někde si nějaký pobyt. Žena všechno zvládala, všimáš, jako prostě neskutečný, jako prostě to můžu vděčit za mnohé. No ale prostě člověk to tak jako bral jako celek, s vědomím toho, že to někdy vrátí. Takže já ve výsledku jsem vlastně dlužník mé ženy. Že jo? Prostě když si to tak člověk vezme. Ale jako příjemný. Já myslím, že to po mně nikdy nebude chtít. A ono se to některé věci nedá ani stihnout. Že jo? Prostě. Takže asi tak. Ne, já si myslím, že ne. Že to vlastně, když to vezme z historie, jako prostě byla spousta umělců, kteří nemuseli. Jo, prostě jako to, jako
já nevím, vzpomínat Lautrecka a Vincenta van Gogha a další, jako vlastně nemá v dané chvíli smysl. Já si myslím, že to každého nějakým způsobem poznačí, každý má nějaké svoje zoufalství, jo, prostě, který musí nějak nést, nějaký břemeno. Prostě. Není to jenom o těch silných, jo, prostě, ten slabší dokáže přežít. Jo, prostě. My si jenom někdy myslíme, že když moc neřve, tak asi nemá v sobě ty kvality nebo prostě toho, ale jako myslím, že člověk to nese v sobě. Jo. Někdo to dá více najevo, jo, že trpí a velice často si myslím, že to prostě dává spousta lidí, že ono je to pěkný, ono se to nese, ten trpěl, jo, prostě, než se k tomu dostal, než prostě vytvořil ty své zázraky, ale jako ne, já si myslím, že prostě nemusí, že klidně záleží o poloze jako toho kumštýře nebo toho umělce, když to tak jako vezmu, prostě jak se dokáže s tou věcí vyhranit, jo, ukázat, protože může to špatný být v určitém smyslu slova navenek vlastně dobrý, že jo? A obráceně, jo? Někdo prostě v sobě hodně hledá jako rýpe do živého, jak já říkám, ale jako není to podstata, jo, prostě podstata je tvořit, dělat. On to nakonec řekl, pan Roučka, pěkně, to si budu pamatovat, jako, ale sedí to, kreslíš, tak myslíš, že jo, prostě. Toho jsem si všiml a je to opravdu, je to pravda. Jako našlo by se moc věcí, jo, prostě jako řeknu v tom počátku, když jsme byli na akademii, že jo, prostě tak co, nebylo v podstatě nic, jako nebyla možnost, jo, nebyla možnost hledat, měli jsme tam knihovnu, jak blázen, jo, prostě do prvního patra jsme se nedostali, jo, dostali jsme nějaké flash arty a to dělal dokonce, myslím, 3 nebo 4 roky to dělal, jo, prostě léčil, protože to je něco úžasného. A ti lidi jsou fakt na tom závislí, jo, prostě na těch obrázcích, oni to namalujou, když je ten člověk jako psychicky špatný, jo, prostě tak je šťastný za to, že to má u sebe, jo. Pro něj v to dané chvíli zřejmě tu energii a to všechno v sobě má, protože on je ze sebe dostal a ona se mu zase vrací, že jo, prostě. Ale u těch normálních lidí, jo, těch, kteří nic takového nemají, tak to je pro ně víceméně cesta zážitku. Je to úplně stejné, jako když si někdo koupí fotku z Paříže, doveze si jako jedno jediné znamení, protože neměl peníze, nic jiného si tam nemohl koupit, to si dá do sekretáře a kdykoliv se na tu fotku podívá, tak je v tom ta energie. Ale k tomu nemusíš mít obraz. To je prostě jenom sounáležitost s tím pocitem toho znamení, že prostě máš něco, co to připomíná. Tak je pro mě třeba ten burián. Burián je pro mě proto tak fascinující, protože jsem ho snad od dětství chtěl. Jo? Když ještě vlastně v těch 68. 69. letech vycházeli Větrník, jo, po Pionýru a tak dále, všude byly buriánovy obrázky. Že jo, prostě černobílé lavírky, že jo, prostě kvaše a já nevím všechny věci. A já jsem to úplně žaral, toho Tarzana, jo, prostě tyhle party, všechno, jo, prostě ilustrace. No, úplně úžasné, takže tak jsem si to umanul, že jsem ho chtěl, jo. To jsem si splnil, mám teďka tu pohlednici z Paříže, to je pro mě ten burián. Prostě kdykoliv ráno vstanu a jdu tady dolů do obyváku a mám ho tam pověšený, tak nečumím do toho zrcadla, tam čumí žena. Jo, prostě já se podívám na toho buriána, jsem nabitý. A odcházím. A co jsi, dobře, tak mi řekni, jak ti napadne nějaká konkrétní věc? Jenom proč se ptám, jo, říká se, no, že malíř je ten, který má vhled do vesmíru, no, vidí to, no, a jeho ruce to přenesou na plátno. No jo, to je klasika, jako takhle to kategorizovat. Jako věřím tomu, že to je, že to už říká Polkle, oko, ruka, mozek, že jo, prostě to všecko musí v souběhu, jsou náležitosti k tomu, aby vytvořil člověk dílo. A u mě to je náhoda. U mě, podle mě je náhoda, já jsem si vždycky myslel, že náhoda je v tom, když jsem byl expresivně založený ze začátku, že tak dlouho maluju na plátno, až tam něco objevím. A to je ta náhoda, že jo, prostě to se začnu držet a začnu to všechno v té kompozici upravovat, aby tam to znamení, které se tam vytvořilo, prostě zůstalo, bylo nosné, jo. Pro mě je to náhoda, jako v tom smyslu, že prostě si někde něco
Prostě samozřejmě musím vidět, musím někde, ale to mě může stačit obyčejný les nebo louka tady za barákem. A občas to dělám, že strčím hlavu do trávy a vidím ty broučky, a je to úplně úžasný svět, že jo, prostě to si donesu domů. A samozřejmě z těch broučků se můžou stát politici a já nevím, prostě hajzlíci a já nevím, všechno možný. Ale náhoda v tom, že prostě tady dojdu a většinou, když jsem vlezu do tohoto mého ateliéru, tak vůbec nevím, co mám dělat. Jo, že prostě, co budu malovat? Co mám jako dneska dělat? Mám si zapnout televizi? Nebo být dneska hodnej a být tam s ženou? Jo, prostě. A pak jako tak chodíš, prostě díváš se na nějaké ty svoje věci a říkáš si toto, ale toto. A pak naraz se posadíš a říkáš si, no co když jako tu věc takhle jako rozmáznu? A co když ho prostě znásilním? Že jo, prostě. Víš, co je nejhorší? Že máš rozmalovaný něco, zdá se ti to být dobrý, a pak tě to vlastně tak naštve, že vezmeš nějakou špachtli nebo prostě něco a celé to takhle slípneš, jo. A to je ono třeba, že jo, prostě. Ale teď je další problém, jak to namalovat. Ale je to malý, jo, prostě je to takový, jakože, tak jako kdyby si vzal paletu a běhla s ní na čtverečky si rozdělal a zjistil bych, že každý ten čtvereček té barvy má kompozici, že jo, prostě, jo. A, ale teď to namaluj, že jo, prostě teď. Zjistíš, že prostě ten nápad je a teď tou prací, jako tím prostě chceš to zmechanizovat, jo, nebo já nevím, expresivně, ale prostě udržet tu malou věc, která byla někde náhodou a byla zajímavá a teď s ní udělat obraz, to je strašně těžké, jo, prostě, proto já to zkrátím, proto já mám pocit, že maluju celý život jeden obraz, který jsem ještě do teďka nedodělal, jo, prostě, ale neříkám to z toho důvodu, že bych se chtěl nějak jako ukázat trošku, jakože ta je teda, no, to je ono. Ale není to, vůbec to není jednoduchý, jo, prostě většinou to končí tak, že uděláš výstavu, když už to dojde až k té výstavě, pak uděláš výstavu, jo, pak na tu výstavu dolezeš, podíváš se, nejradši by ses otočil a šel bys pryč, jo, protože zjistíš, že teď bys na tom teprve měl dělat. Mě to vždycky vyčítali, já jsem dlouhé roky a dělám to vlastně doposud, to je pravda. Prostě já ty obrazy furt přemalovávám, jo, se to nezdá. Bílé barvy mám hodně, jo, prostě já to přeliju tou bílou barvou, jo, prostě a začínám znova, jako. A tak to se mnou je. Není to, já jí to řekl, není to taková nejistota. Samozřejmě nějaké věci mám, jako ty obrazy by tady jinak žádné nebyly, že jo. Ale to uspokojení, jo. Jako když si vezmu takového farmera, jo, a stačí mě ve Vídni vidět dva obrázky, jo, pak jsem v Londýně další, jo, v Paříži má jeden, jo, a to když vidíš, jo, tak jsi prostě takový, říkáš, člověče, není to dobrý malino. Není to dobrý. A o to větší máš potom radost, když prostě přijde někdo úplně vůbec se třeba umění nezabývá, jo, prostě není to a on dojde a říká, hele, toto je také zvláštní, mě to připomíná Ježka, jo. Už jenom pane bože, že to něco připomíná, jo, to je radost, jo, prostě. Ale ne, já si nedělám srandu, jako prostě toto, na tuto otázku se strašně těžko odpovídá, jako na to ti nikdo neřekne, já si myslím, neřekne prostě jasný kredo a takhle to je, jo, prostě to je běh na dlouhou trať, jo, prostě tady tohle, někdo prostě to stihne za život a někdo prostě to ukončí infarktem, mrtvičkou, prostě ničím a netotáhne to dílo úplně do konce, tak jak by si přál. Nároční jsme všichni, já si myslím, že nebýt náročný, tak neděláš, že jo, prostě stačilo by ti opravdu se někde schovat a malovat louku a prostě pak to ukázat někomu. Možná by to bylo ideální, ale nebyl si představit, že bych byl tak bohatý, že bych se nemusel tím uměním živit, že bych si to skutečně dělal jenom někde jako pro sebe a udělal bych jednou za rok výstavu a tak dále. Já si myslím, že by mě to změnilo, že by to změnilo i ten obsah, prostě všechno. Jo, že bych stejně začal zoufale hledat zase nějakou jinou možnost, jak se z toho prostě dostat. Jo. Takže na nápad prostě ten samozřejmě musí přijít, ale Někdy si systematicky prostě něco zkouším, v poslední době to je většinou tak, že objevuju nějaké materiály, jako tak jak jsem ti říkal, prostě tady ty certifikáty, letecké výkresy. To mě třeba teďka úplně chytilo, to jsem chtěl dělat na bienále, teďka do Plzně jako kresbu, ale pak jsem říkal, že ještě chvilku počkám, až to dozraje. Tak jsem si vzpomněl na to, jak jsem byl na strojařem, a jak jsem vlastně musel taky umět kreslit do těch technických výkresů, protože jsem
se vyráběly letadla, to byly ty 410 do letu Kunovice a podobně. A já jsem prostě viděl kolem sebe tady tyhle spousty výkresů, které tam kreslili lidi, kteří tam museli, že jo, prostě byli kresliči, kteří měli, to se mi vždycky líbilo, jak tam pracují, prostě ty prkna velký a ty pravítka a teď to tam rysovali, ty konstrukce těch letadel a tak dál. A asi to zase ve mně nějak jako zůstalo, že po tolika letech se prostě objevil jsem tady ty konstrukční výkresy, které jsou člověče na takových už fialově červených papírech. Jo, má to takovou patinu úžasnou a já jsem naraz cítil sounáležitost s těma vykresama, jo? Že to vlastně je kus mého života, že jsem to vlastně musel, já jsem je nenáviděl, když to někdo přede mě položil, ten výkres, já jsem říkal, bože, to zase podle toho to něco mám dělat, jo? Prostě tak mi to připadalo studený a podobně. No a to jsem ti dokázal, tak jsem na to začal dělat, jo? Prostě a teď si tam ty svoje tekuté kresby a podobně, tak si tam prostě různě vymýšlím a vzpomínám si, pokud si vzpomenu občas na nějaký, teď mě nic nenapadá, nějaký takový status, že vlastně ten, co dělal, teď jsem objevil jména, protože ty výkresy se podepisují. A já jsem objevil jména svých kamarádů, kteří, jo, chápeš, kteří ty výkresy vytvořili, jo. A teďka já jim je pomalovávám, jo. A to jsem si vzpomněl ještě na to dětství, když si vzpomenu, takže vždycky mamka říkala, že nejradši jsem čmáral a kreslil po fotkách. Že oni vždycky, když vytáhli album, oni neměli, měli vždycky krabicu. A teď ona roztahala ty fotky, jako prostě a tak dále. Tak já jsem neměl nic lepšího, než jsem to obrátil a počmáral jsem to z té druhé strany. Takže jsem už to si asi měl takové něco, že prostě musím likvidovat odpad, jo, prostě a podobně. No tak to jsem objevil zase ty technické výkresy, která nevím, co s tím udělám, jestli to tak nějak zjemním, jestli rád bych to třeba ukázal těm lidem, až to, víš, jako pomaluju prostě, tak bych člověče udělal nejradši takovou výstavu třeba v tom bývalém letu Kunovice a už se třeba podívali na to, jak ty jejich výkresy byly krásné vlastně. Dneska jsou pro mě nesmírně zajímavé a no, krásné. Je to dřenavý panýř? Ale krásné. Jo, prostě když máš něco dokončit a dodělat, jo, prostě tak je to dřina. Jo, protože už tě říká, proboha, co si to vymysleli, nebo co, jako zase těch zakázek, ale tolik nebylo. Ale když třeba maluješ, jo, jako svobodně, jako že se svobodně cítím, jo, a že to můžu třeba v půl desáté přestat a nemusím takhle jak bláznit, jako když si do 4 hodin do rána, pak byly 4 hodiny na spánek a pak odvěc děcka do školky nebo do školy, tak je to prostě boží. Že jo, prostě. Teď se třeba zbudíš, to já se říkám, to je pro mě výhoda, že spousta mých kamarádů má taky tak, že mají třeba špatné sny nebo prostě něco. Já se v noci zbudím ve 4 hodiny a vystavoval. Ono je to prostě jak kdy a jak kde a já nevím, prostě mám výbornou zkušenost, jo. A mám špatnou, začnu tou špatnou, prostě udělal jsem výstavu v Itálii, v Parmě, 19 obrazů, to bylo někdy v 93. roce, to se ještě psali ty, že když chtěl jsem v zahraničí udělat výstavu, tak si musel přes celní úřad prostě a tak dál, že? No a pak mě pan galerista Makári z Parmy obrazy zapřel, takže od 93. neustále vystavuju v Parmě v galerii Ateneum a nejsem schopný těch 19 obrazů od nich dostat na zpátek, jo. Takže to byla taková špatná zkušenost, bohužel zrovna z Itálie, kterou mám rád. Ale jinak jako prostě s Francouzem má výborná zkušenost, s Američanama taky, jo, prostě nemůžu. Těch v Emirátech a v podobných to jsem nesprostřekovával, tam jsem na vernisáže nejel, jo, prostě, ale vždycky to bylo strašně zajímavé, že vlastně, když děláš tady v těch arabských zemích výstavy, tak se musíš oprostit do určitých symbolů, nesmí se tam objevit, nesmí se tam nic křížit, jo, a podobně, to si pamatuju, to byl taky zážitek. No a s výstavama jako takovýma, já už jsem to vlastně řekl, jako, já se na to těším, že to uvidím v jiném prostředí, že to není jenom u mě v kuchyni nebo v obýváku nebo v ateliéru, ale většinou, říkám, to končí, takže prostě se chytám za hlavu a přemýšlím
Oni to třeba ti lidi neví, oni ti samozřejmě řeknou, že se jim to líbí. Já jsem za to strašně rád, jo, že prostě tě někdo, nechci říkat poplácá a tak dále, že prostě říkat, to se ti povedlo nebo něco. A nebudu lhát, že jo, prostě jako seš rád, že ti potom třeba někdo řekne, že si koupil obraz od tebe a už jsem mockrát musel dojet třeba do nějakého rodinného domku a tam jim prostě ještě po tom obrázku, protože si to přáli, abych o tom něco povykládal nebo řekl, jo, to mě připadalo, že je to taky zajímavý, z toho jsem měl radost, jo. Že to bylo v podstatě takhle. Ale z výstavy jsou a snad budou a prostě nevidím v tom nějaký, jako je, není to pro mě střešnička na dortu. Rozumíš, není to pro mě konečná fáze toho, co jsem udělal. Prostě výstava je, když, jako dneska, když učím na škole, tak děcka, co chcou jít jako na věnovat se tomu kumštu a jdou na ty vysoké školy a podobně, tak dneska ví, že prostě základ je v tom, že musíš být připravený, že musíš mít nadělané práce, ať už jsou jakékoliv, že jo, prostě, jestli se ti podařili nebo ne, ale nejhorší je, když za tebou přišel někdo, nebo by si dělal zkoušky na vysokou školu a přijet tam, si to nebudu představit, pane profesore, já mám jednu věc, za kterou si stojím a ten zbytek bych vám radši neukázal, možná by to bylo zajímavé, možná by dově by na to reagovali hodně. Ale jako musíš mít nadělané práce a buď jdeš, anebo nejdeš, že jo, prostě. Takže ty musíš mít taky nadělané práce, ty myslím sám sebe, že nedovedu si představit, že bych měl prázdný ateliér. Vůbec nejlepší výsada a největší, co jsem se vždycky těšil, jsem za život měl 4 ateliéry, tak největší radost byla to zaplnit ty ateliéry. Jo, že když tam člověk došel, byly bílé stíny. Nechtěl jsi tam tahat ty staré věci, že jo, tak se rozhodl. To byla vždycky taková motivace, jo. Samozřejmě za rok se na to nedalo dívat, jo, prostě už se tak obklopil, že už měl pocit, že teda toto zase předělám, to jako já jsem obrazy pálil, jo, prostě ještě v těch dobách studií na Omprunce jako v Radišti, tak to bylo oblíbené, my jsme dělali dokonce takové workshopy, že jsme řekli, to je špatný, to se rozřezalo, zapálilo, spálilo, hotovo, to už nebude, jo, prostě bylo to takové zvláštní, jako že ten obraz, pak mě ho bylo líto, jo, prostě, že to zhořel, to už s ní kuráčka nic nebude, že prostě bohužel. Jo, ale nevím, prostě. Jirku, řekni mi, už tě nebudu trápit, nebo už točím. Ne. Řekni mi, jak by jsem si jako laik měl vybrat obraz? Podle čeho si ho mám vybrat? Mám si nechat poradit, nebo se mám rozhodnout sám? To je několik věcí, že jo. Prostě tak pokud má být obraz pro tebe jako kniha, kterou máš v oblibě a vidíš, že ji budeš číst a že ti hodně dá, pak si ji ustrčíš do sbírky, do knihovny, tak pokud se takhle díváš na obraz, jo, tak prostě musíš dostat víc informací, víc věcí, než jenom to samotné dílo. Já si myslím, že člověk by k tomu měl přistupovat, že to je vlastně, a dneska to určitě je v době zrcadel a já nevím, tapet a všeho, že vlastně je tam kus života někoho, jo, kdo mě nějak oslovil. Ale jít si koupit jenom obraz, protože se mě líbí, je taky možná motivační, ale musím vytvořit, vždycky mám pocit, že když jsem viděl i těch druhých lidí, když jsem byl, mě ukazoval nějakou sbírku obrazů, tak jsem měl pocit z 90%, že ti lidi byli schopni o těch obrázcích mluvit. Jo? Říkali, toto jsem koupil tam a tam, já jsem toho autora poznal, já jsem si s ním povykládal, já jsem měl možnost, jo, prostě navštívit jeho ateliér, jo, měl jsem možnost prostě si s ním zažít, vypít kávu nebo prostě sklínku vína, jo, ale nikdy to nebylo jenom takové to prázdné, tento obrázek tady mám proto, protože nám tady bylo smutno a chtěli jsme tady prostě něco na té stěně mít, jo, prostě i toto jde. Pán Bůh zaplať za to, že takový lidi jsou, že si vůbec třeba ten obraz pověsí, protože ten trend dneska je takový, že vlastně skutečně originál mít někde na stěně, jo, to je už docela závazná záležitost, že jo, prostě to, že většinou to nějakým způsobem obejdou. A nejhorší je, že se to kolikrát děje i při realizacích a tak dál, že už jsem zažil párkrát, že jsme něco navrhovali, nějakou strukturu, která by měla přijít na zeď a tak dál. Nakonec to bylo vyřešeno rostlinama, jo, prostě a popínavky a prostě jeli a realita skončila, jako umělecká realita skončila v koši. Jo, takže nebyly peníze. Že jo, prostě je lepší si tam dát zrcadla, přesto natáhnout nějaké ty, jak se jim říká, ty, co lezou, no, takové po těch stěnách, že jo, prostě tak dál. Takže to vlastně mělo takový
dvojitý, takže ta rostlina vypadala zajímavě. Bylo to zajímavé, bylo to v podstatě taky umění, že jo, prostě. Ale bylo prostě levnější. Firma ušetřila, že jo, prostě. Nápad prostě je daný. A dneska, když najdeš to tak, že prostě ušetříš té firmě a ještě je to nápad, ještě prostě z toho materiálu, tak prostě kéž by byli spokojeni obě dvě strany, no. Ale když máš něco dělat z nějakého materiálu, který je drahý, že jo, jako sochaři to podle mě nemají vůbec jednoduchý v dnešní době, jako takový ti klasičtí sochaři, že jo, prostě. Máš někoho ze současníků, koho vyloženě obdivuješ? Teď se ti zdá, že moc přemýšlím, ale jako ze současníků. Ze současníků. Mám k ním spíš taky obdiv, jo? Co za něma třeba jako je, jo, co prostě jako vytvořili a já jim prostě jakým způsobem, že dodatečně zpětně s vazbou prostě na mě udělali dojem, jo, prostě já, tak já nevím, ať je to třeba Richtstein, nebo ať je to Vladimír Kokolia, jo, prostě to je z principu, mám tyto lidi nějak rád za tu jejich práci a podobně, ale není to takový je to zase jak s těmi obrazy, jo? Jak s tím nákupem, když jsme se bavili, nebo prostě to bylo. Já jsem rád, že je zatím můžu potkávat a že s něma můžu třeba prohodit nějaké slovo a prostě mít to víceméně v kapse. Jo? Prostě to je. A nemám důvod prostě být ješitný a nemám důvod být ani závislivý. Jo? Prostě. Protože to je takovej obdiv. Já třeba tyto dva, když jsem jmenoval, samozřejmě jich i víc, tak mám pocit, že je tam právě strašně moc práce. Jo? A to je prostě, si myslím, to kredo.